Nedávno otevřená restaurace Sport Bar Bohemia na fotbalovém hřišti v Chrastavě začala vařit. Kuchyni mají v pronájmu dva zkušení kuchaři a kromě pondělí jsou teplá jídla k dispozici po celý den. Podívat jsme se tam byli se starostou Michálem Canovem. Nacházíme se u fotbalového hřiště, ale ne na fotbalovém hřišti, ale na terase nedávno postavené budovy. O tom, co to je a jak to je, nám řekne paní majitelka, paní Hana Rozmajzlová. Já bych vás všechny chtěla pozvat do nově otevřeného sportbaru. Jak 5 let jezdíme po různých fotbalových hřištích, tak jsme si řekli, že by bylo dobré postavit něco tady v Chrastavě, co by prostě bylo nejenom pro sportovce, ale pro širokou veřejnost, kde by se mohly pořádat různé akce pro všechny. Od 28. března se nám poštěstilo najít dva mladé hochy, jsou to kuchaři a vemou si víceméně tento sportbar do pronájmu. Nacházíme se v kuchyni a pan kuchař se vám to poklubí, jak se jmenuje? Kuchař. To je dobré, ne? A pan kolega, druhý kuchař? Já jsem jenom ličák. U jídeláku máme asi 40 druhů jídel, včetně těch předkrmů, co se dávají k pivu. A hotovky budeme dělat 3, budeme k tomu dělat jako zvýhodněný nápoje. Kuchyň by měla fungovat od těch 11 dopoledne do 10 do večera a do 11 potom bar. Petr Rozmajzl, mimochodem člen zastupitelstva města, je tady jednak jako spolumajitel, jednak jako šéf v Kopané v Chrastavě a jinak jako trenér mužů v Chrastavě. Nemáš, Petře, strach, že sportovci budou víc tady než na hřišti? To si pohlídám. Je tady nějaký separé prostor, ještě třeba něco jako salonek? Máme tady separé prostor, tady se nacházíme v hlavní jídelně a můžeme se posunout do zadního, kde vám ukážu salonek pro různé akce. Tak. Ten salonek jsme původně stavili proto pro kluky, že by to byla jako klubovna, ale asi to nejde jako využití na malou svatbu, na nějaký rautíky, takže je to zase pro všechny občany z okolí a z Chrastavy. Já bych chtěla touto cestou poděkovat všem zúčastněným, kteří se na stavbě podíleli, protože víceméně to všechno byli lidi z Chrastavy, ať to byla zednická firma, ať to byli elektrikáři, ať to byli děvčata, kteří potom tady uklízeli, podlaháři, vodoinstalatéři, prostě všem bych chtěla, nechci jmenovitě, ale všem bych chtěla moc poděkovat, protože se to podařilo vše vlastně za jeden rok, což jsme nedoufali, nečekali, a je to něco prostě neuvěřitelného. Takže ještě jednou všem díky moc.